Viděl jsi zprávy? Jo. Ty vole, nelegální obchod se zbraněma. Takovouhle výmluvu může vymyslet jenom dement. Kdo by schovával zbraně ve vodě? Ještě v takový hloubce. Někdo mluvil. Jak jinak by policajty napadlo na Orlíku něco hledat? Ale kdo? Nevím. Kopáč? Asi. Kripl. Tvrdil, že se do takový hloubky nikdo nepotopí. A co? Když něco vylovili, stejnak mají hovno. Možná mrtvolu. Těžko poznají, kdo to je. Debilové si myslí, že to je nějaký čadek. Můžou mě nechat maximálně 4 roky na vazbě. Pak mě pustí. Když budou všichni držet hubu, nebudou mít vůbec nic. Tyhle 4 roky, to je docela dlouhá doba. Ty vole, za 6 mrtvej? To není zase tolik.